Ahoj dámy a pánové, vítám vás na kanále Krejcak u další epizody ze série Ikarus, opět z mise zemědělství zásoby zboží. Já jsem tady u svého loveckého ležení, vidíte jenom jednoduchá budka na přespání, spacák mám aktuálně v batohu, nebo mám u sebe, plus 3 ohniště, proč zrovna 3 ohniště, protože jsem potřeboval péct maso poměrně ve velkém množství a hlavně, jak už jsem říkal minule, když to máte ve dvou slotech, tak se vám kazí oba dva, tady je to vidět vlastně tady to maso se zkazí za 370 sekund, tohle za 1400 sekund, jo, a přijdu vlastně de facto o 2 jednotky masa, takže máme chvilku na to, abych ho odnesl do toho modulu. Takže proto, než abych měl prostě tady 20 jednotek masa, tak jsem udělal raději 2 ohniště, aby se to maso postupně peklo a nekazilo. Já tedy doběhnu do modulu, jinak já bych chtěl teď přeběhnout zase do té zemědělské části, protože tady ohledně té lovecké části vidíte kůže, ty už máme vyřešený, kožešiny 524, maso 287, takže tam jsme všude plus minus v půlce, ale chtěl bych aktuálně zase přeběhnout na druhou stranu mapy a zase trošku pokračovat tam. Takže tady vyložíme maso, kožešinu, mám tady ohromné množství kůží, takže já nějakou kůži tady vyhodím nebo můžu zničit, ono je to úplně jedno, protože ji mám tolik, že ji víceméně stejně jako k ničemu nevyužiju. Takže já také tu kůži tady odhodím, to samý tady jeden štos kostí, tak tohle z toho hodíme sem, tohle sem, abych měl místo, jo, mi jde o to, abych měl dostatek místa právě teď na ty věci, které budu přenášet, protože já potřebuji přenést melouny, mrkev, no a dýně, takže takhle si přeneseme všechny dýně, které tady máme. Tak, takže tohle já jsem tady měl vlastně jenom uschovaný, aby se mi to nekazilo. No a teď přeběhnu na druhou stranu mapy, kde to právě budeme vykládat. Takže druhá strana mapy je zde, já si sem hodím takhle bod na mapě, no a můžeme přeběhnout. Já samozřejmě za chvilku udělám asi menší střih, protože ten běh bude trvat nějakých 10 minut skoro na druhou stranu. Nevím teď přesně, nemám to úplně přesně změřené. A každopádně vlevo nahoře vidíte, že jsem už na 19. úrovni, ale že jsem taky přišel nedávno o život. Bylo to za bouřky, nebo bouřka mě zabila. Vypadalo to asi dost vtipně, protože nejdřív bouřka uhodila do té mojí chatky dřevěné, ta začala hořet, tak jsem vylez ven a v tu chvíli jsem dostal zásah bleskem. A ještě ohromná vichřice, ohromný průtrž mračen, takže opravdu mě to prostě zabilo. Musím říct, že počasí je tady fajn, je to pěkně udělané, líbí se mi to. Ale je už pak trošku otravné, když během jednoho dne, herního dne, máte třeba třikrát opravdu jako výrazně silnou bouřku. Jo, v tu chvíli, že jo, samozřejmě sfouklo mi to ohniště, takže jsem nemohl nic spéct. A navíc se potom, když chcete přežít, tak se pak schováte. Já navíc nemám kamenné zdi, takže se víceméně ani nemám kam schovat. Teď jsem tady uvíz. Nemám kam schovat, protože dřevěný barák víceméně může chytnout. Takže pak jenom čekáte, co z toho bude. Jo. Takže jako říkám, počasí super, ale někdy je toho moc. Jo. Opravdu, jak říkám, během dne třikrát silnou bouřku, to už je opravdu hodně. Ale to samozřejmě takhle hraje, takhle je udělaná. A i s tím člověk musí počítat. A i to je samozřejmě součást hry. I to tu hru dělá třeba trošku obtížnější. Takže přeběhneme na druhou stranu. Já budu tady cestou ještě sbírat dýně. Takže sebereme dýně, těch potřebu nejvíc a mrkev. Nejvíc potřebu mrkve, samozřejmě dýně a mrkev. Takže uvidíme, jak nám to půjde. Tady oběhneme tuhle tu skálu. Jak jsme na tom, jinak jsme na tom dobře. Máme všechno, jídlo, oxid i jsme napitý. Já ani nevím, jestli mi ty stavby, které jsem měl v té mě zemědělské oblasti, jestli tam ještě stále jsou, nebo jestli je bouřka zničila. Takže na to se za chvilku podíváme. Jsem na to opravdu sám zvědav. Jestli je tam najdu nebo nenajdu. Já jinak bych měl mít nějaké body, mám mrkvičku, nějaké body vlastně k běhání s nožem, rychlost s nožem trošku vyšší, takže proto běžím s nožem v ruce. Tak, tady jsou dýně, sebereme dýně, tady taky dýně, tak jo. No nic, já si myslím, že můžeme asi udělat krátký střih, protože já teď ani nemám jakoby tendenci nějak lovit, vyhledávat zvířata, spíš tak jenom, když někde uvidím mrkev, nebo dýně, nebo meloun, už ani nemusím, meloun už mám dost, takže hlavně dýně a mrkev, tak to seberu.
No a přesuneme se do zemědělské oblasti, abychom tam trošku přesunuli ty komodity, trošku se podívali, co nám ještě chybí a případně si tam taky ještě něco vyrobili. Pomalu, ale jistě se blížím tamhle k mé zemědělské oblasti. Koukám, že tam stále domečky jsou, takže neschořeli, bude je třeba jenom trošku opravit. Já se musím tady hlavně napít, jinak cestou jsem měl menší výměnu názorů s jedním vlkem. Pochopil chlapec po chvilce, co po něm chci. Bylo třeba použít trošku násilí, trošku nůž a už ho mám v baťušku na zádech. Takže máme i nějaké maso, nějakou kožešinu. Každopádně, já teď chci co nejdřív doběhnout tamhle k tomu modulu. Hodit tam ty všechno to jídlo, protože tady vidíte, třeba za 216 sekund se mi zkazí mrkev. Tady je divočák, aktuálně řešit nebudu. Mně přijde, že v této oblasti je více takových těch větších zvířat. Jo. Na druhé straně jsem opravdu narazil občas na nějakýho vlka, pár jelenů, ale tady si myslím, že se mi bude trošku lépe i lovit. Možná, že je to taky úmyslně, že na druhé straně se daleko lépe sbíraly věci. Tady zase pro změnu se budou daleko lépe lovit, ale uvidíme. Každopádně, co sem hodíme, takže určitě sem nahážeme takhle všechny dýně, mrkev a melouny. Super, takže teď uvidíme. Jo, super, takže melouny hotový, dýně 18 a mrkev ještě 120. Tady opravíme teď domeček a zase vidíte, jo, zase, to tady to vypadá hrozně, zase se blíží, samozřejmě zase se blíží nějaká bouřka. Tak, tady koukám, že jsem přišel vevnitř i o vybavení. Tam jsem měl stolek, nebo nějaký pont, řekněme, než stolek. Takže to už tam není, od toho jsme přišli. Tak, otevřeme a opravíme střechu, jestli to ještě vůbec půjde. Jo, půjde, dobrý. Takže opravíme tady střechu. Jo, už je tady zase bouřka. Takže zase ho teď bude hrozit, že to tady zapálím. Bo já ne, ale že o to přijdu. A je to to, co jsem říkal, jo, bohužel to počasí, mně přijde, že se mění hrozně, hrozně často. Je pěkný, je to pěkně udělaný, to každopádně, ale je to moc. Tak, a bohužel myslím si, že prostě jakmile uhodí blesk, tak to schoří. Tak a tady taky můžeme opravit, i když tohle to aktuálně vlastně dá se říct vůbec nepotřebuji. Já mám navíc rozbité kladivo a nemám u sebe dřevo žádné. Tak, super. Já teď využiju tady tato ohniště. Do tohoto hodím tady uschovat nějakou kožešinu a maso, které u sebe mám. A teď ho nemůžu péct. Tak zkusím, jestli mi ho to dovolí hodit sem. Dovolí. Já si ho potom vyzvednu. Já si ho sem jenom hodím. Tady se totiž to maso nekazí. A potom si ho vyzvednu. Já bych nyní udělal asi malý střih, protože jinak mě ani neuslyšíte. A přečkám bouřku a uvidíme, jak to bude po bouřce pokračovat a kolik by toho tady zůstane. Bouřka pomalu končí, přežil jsem jí ve zdraví, aby to nebylo málo, tak jsem měl návštěvu, jednu návštěvu tady v podobě vlka, no a druhá návštěva ta byla trošičku horší, protože druhá návštěva byl tady sám Méďa Béďa. No a povedlo se mi ho zabít vlastně, protože se nedostal se skrz zdi, měl jsem zdi opravené, takže zůstal viset v okně a já jsem ho tam vlastně několika ranama přímo do hlavy, do obliče, mezi oči vlastně zabil. No a viděli jste, kolik mi hodil kožešiny. A tady by ještě by měl být někde kamzík, tady ještě kamzík, který se tu šprajcnul, tak toho jsem víceméně vysvobodil lukem, takže taky seberu. Kosti neberu, kostry tam nechávám. A ještě někde tady v těchto těch místech by teoreticky mohl být taky jeden kamzík, po kterém jsem vystřelil a trefil jsem ho. Ale bohužel teď ho nikde nevidím a nemůžu ho najít. Jo, tady, ale tady už je jenom kostra, to znamená, že už tu u toho byli nejspíš vlci. Tak, já udělám ještě jednu věc. Já si tady ještě hodím spacák, takže umístíme spacák tady do této budovy. A to hlavně z toho důvodu, koukejte, to tu mám skoro jak takový posed. Takže kanec. Takový posed to tady mám. No ale spacák uložím hlavně, nebo umístím, protože si sem dám bod znovu zrození do něj. Tak, to znamená, tady máme další. Ty kostry by mohly přilákat nějakou další divokou zvěř. Proto možná i tady toho medvěda nakonec asi rozbiju ty kostry, abych zbytečně nepřilákával další a další medvědy. I když by to možná ve výsledku mohlo být dobrý, tady si stoupnu nahoru na baráček
a střílet jednoho medvěda za druhým. Každopádně, já nyní budu potřebovat nějaké dřevo, abych mohl začít péct maso. To znamená, tady máme pár stromů, které povolila vichřice, co se mi taky hrozně líbí na této hře, že opravdu skončí vichřice, máte stromy také poházený, tak vlastně jenom vyčistíte si ten les. Jo, nemusíte, tak jako nejde o to, že nemusíte jako kácet ty stromy, to je v celku jedno. Ale že opravdu je to zase trošku do reálna, jo, že fakt, když je vichřice, za prvý vás ten strom může i zranit, když na vás padne, a za druhý pak máte také prostě stromy, který musíte vyčistit, nebo ne musíte, ale můžete vyčistit pak takhle ten les krásně. Tak, super, takže já tady vlastně zapnu tohle z toho ohniště, hodím tam tedy dřevo a hodím tam maso a dám aktivovat. Plus si tam hodím i kůži a hodím si tady do druhého ohniště. Tak, tady se jenom kouknu. Jo, takže jinak, já tam potřebuji také tohle. A druhé ohniště, které tady mám, tohle z toho velké, tak to aktuálně používat nebudu, i když tam bych si mohl hodit. Hodíme si tam, uděláme si tady tenhle ten prvotřídní maso, jo. Vidíte, kolik toho dostaneme. Takže prvotřídní maso se určitě hodí, to jsme dostali z medvídka. Tak, jo, tady máme ty naše mrkve, jak to tady dopadlo? Nějak, to nám tady, jsme o to přišli. Tady jsme o to úplně přišli. Mrkev bude asi úplně nejhorší na to pěstování, co si zatím myslím, nebo na ten sběr. Vidíte, že té mi chybí zatím nejvíc. Tak, já tady rozbiju ještě i tuhle tu kostru. A dojdu vlastně do toho modulu, tam jsem dal nějaké maso, takže do toho modulu ještě dojdu pro další maso. Tady si vezmu tyhle čtyři jednotky masa, to jsem nechtěl, tak a odnesu je taky do toho ohniště. Jinak maso já si budu, zase to budu dělat naopak, jo, pečené maso já si zase budu skládat v tom modulu a potom ho přinesu vlastně nahoru. Tak, co tady, se nám to zkazilo, my jsme to nestihli upéct, no, se nám, prvotřídní maso se nám zkazilo, nestihli jsme ho upéct, to je škoda a zkazilo se teda opravdu rychle, to znamená, že prvotřídní maso a budu muset vždycky péct hodně rychle. Ale nevadí, tak zase pro příště a třeba ještě nějakého méďu ulovíme. Každopádně já se zase vydám trošku na lov. Vydám se tady na průzkum okolí. Ulovit nějaké zvířata. Budeme potřebovat právě maso. Budeme potřebovat i nějakou kožešinu. No a hlavně tady budu i sbírat a trhat různé plodiny. I když nevím, jestli tady vůbec nějakou mrkev najdu. Nebo nenajdu. Tamhle vidíme vlka. Ten dává poměrně hodně kožešin. Takže vlka, teď jsem ho tady někde viděl. Tady je. Vlk na čtvrtý úrovni. Nic moc, ale aspoň něco. Tak, to nám uteklo, jelen, nevadí, takže aspoň vlka tady stahneme. No a mohli bychom se vydat, rozbije se mi nůž, už se mi rozbil nůž. Tak, 6 kožešin, super, takže co já potřebuju? Já potřebuju tady opravit nůž, tady opravit kladivo. Tak. Ow. Tak a teď se tady ještě nějak pohrát s méďou béďou. Tak, super. A tamhle ještě vlk, aby toho nebylo málo. Tak. Uhuhu. Jsme nějaký rozbitý. Asi nás párkrát škrábnul tady. Malej. Stáhneme z kůže, dojdeme sníst asi nějaký maso, abychom se uzdravili. Takže 21 kožešiny, 5 masa. A mi se to tam asi ani všechno nevejde, já tady mám hrozně moc to, ty kůže zbytečně, to nepotřebuju. Tak, nůž. Nůž říkám, tak. A stiskněte E na sebrání, takhle vzít vše, super. Paráda. Jak to, že nemůžu vzít všechno ještě? Tak ještě tohle to zahodíme, co tu máme zbytečně, tohle to můžeme zahodit, paráda, tak a vzít vše, tak super, a tady někde by měl být ten vlk, ten je tady, tak vzít vše, tak super, takže já to odnesu, zakousnu maso, protože to by mi mělo dát trošku živin, abychom to přežili. I když na druhou stranu bod znovu zrození máme tady, tak tohle hodíme sem, maso ne, mrkev, 100 mrkve, jo, kde jsem ji nabral. To já jsem omylem asi odnosil tu mrkev a dýně, já jsem to omylem nabral z toho modulu.
To bude ono, já jsem to omylem nabral z modulu. Tak, tady hodíme maso, ať se nám peče, dřevo tam taky můžeme hodit. Super, tak, k sobě musíme vzít tady oxid. To mi připomíná, že jsem chtěl vyrobit vlastně tady ty zásobníky, ale mi se tady rozbil ten ponk. Takže na výrobu ponku potřebujeme 50 jednotek dřeva, to není problém. Tady leží ještě někde nějaké stromy určitě, i když asi úplně se mi tak daleko nechce, abych zase neměl medvěda, i když už tu naleží, že by zmizeli. Nevadí, tak porazíme tady strom. Porazíme strom a vezmeme... Tak, nejdřív jelena. Krásně jsem ho tam viděl. Takže, kde ho máme? Tak, to je někde v tom rošti by měl být. Nikde ho ale nevidím, a někde by tu měl být. Tak, kde je, kde je? Tak přece jsem ho nezabil zbytečně. Tady. Takže tady máme jelena. Tak, co tam máme? 3 jednotky masa, super. Tak, mrkev trhat. Dobrý, paráda. Takže odneseme, tady další jelen. Jak říkám, tady prostě opravdu mi přijde, že tahle ta oblast je pro lov daleko, daleko lepší. No, to už je daleko. Daleko lepší než ta oblast, kde jsme byli předtím, jo. Tak, kožešinu žádnou ne. Tak, a vrátíme se zpátky. Hodíme maso, aby se nám tady peklo, aby zbytečně se mi nekazilo u mě. Tak, no a jdeme tedy na nějaký ten strom. Máme 16.40, takže za chvilku taky bude noc. Kolem tý půl sedmí se setmí, že už skoro není vidět na krok. Takhle. Super, potřebujeme 50 jednotek, tak to je za chvilku nazbíraný. A víte, máme 36, 48. 50, super. Tak, vyrobíme tedy jeden tenhle ten pracovní nebo výrobní stůl a uvidíme, co tam můžeme dělat, nebo co tam můžeme dělat. Můžeme tam vyrábět záhony, to už víme. Ale kromě záhonů, mě by se docela, co já tady mám kam umístit, jo, on ještě se vyrábí. Tak, tak já bych chtěl zkusit ten výrobník, jak to tady bylo. Tady tenhle ten rozpouštěč oxidu. Uvidíme, jestli na to máme všechno nebo nemáme. Každopádně vyrobíme a uvidíme. Takže vyrobíme rozpouštěč oxidu. Protože oxid potřebuji, no ale jako abych měl co rozpouštět, tak taky musím nejdřív něco natěžit, jo. Takže najdeme nějaký oxid. Oxid. Tamhle to je kamen. Tamhle oxid za tím jelenem. Takže tam doběhneme. Velký jelen. Opravdu těch zvířat, jo, vidíte další jelen tamhle vzadu. Těch zvířat je tady, mi přijde víc než na té druhé straně, než tam, kde je vlastně ten lovecký modul. A jak říkám, trošku bych v tom hledal možná i záměr autorů, právě to nějak jako vymyslet a udělat, abyste vlastně třeba mohli lovit, nebo lovili třeba tady a zase na druhou stranu si to přenášeli. I když ve výsledku musím říct, že ještě stále chybí nějakých 11,5 dne, já už to mám skoro hotový, nebo skoro no. Z těch zbylejch, já nevím, 4 dny nebo 3,5 dne, co utekli od začátku mise, jsem nehrál samozřejmě v kuse. Jo, takže myslím si, že času je až, že tahle ta mise z časového hlediska je úplně v pohodě. Bál jsem se toho, myslel jsem si, že to bude horší. Křemíková ruda. Oh. Hej, vezmi do střely, chlapče. No. Taky dobrý posed tady. Takže, stahneme pár jelenů. Budu potřebovat oxid, tak já naštěstí mám nějaký u sebe. Už to se mnou začínám dostávat halušky. Takže já pak nějaký oxid vezmu. Tady naberu jenom maso z těch jelenů. Bohužel žádný mi zatím nedal kožešinu. No, ani jeden nedal kožešinu. Tak a podíváme se tady na jednu věc. Za prvé semka hodíme maso, ať se mi u mě nekazí. Tady si konzumujeme také nějaký kyslík, jenom abych se dostal aspoň na těch 20%, super. No a tady se podíváme, máme tohle vyrobený, takže to zkusíme
Tak. Vzít vše. Paráda. Ičko. Umístit. A zkusíme to tady také postavit. Tak. A když dáme Ečko, tak oxid. Tento recept se automaticky vyrobí při přidání příslušných materiálů. A spotřeba paliva, takže ještě potřebujeme nějakou síru na palivo. To máme tady, takže to je v pohodě. Takže palivo. A potřebujeme ještě nějaký kontejner. Aha, ještě potřebujeme nějakou lahev. Ještě potřebujeme nějakou lahev. Takže to se asi pak budeme muset podívat, že bychom si museli nejdřív asi nějakou vyzkoumat v technickém, tady v technickém stolu. Je to možný, je to asi možný, že jo? Tak, okysličováč. Oxidu na kyslík. Které mechanickým trakem drtí oxida následně ukládá vzniklý přímo z balónku. To asi úplně nechceme. Tak a tady nic jiného jakoby nevidím. A co tady? Takže tady máme tenhle ten rozpouštět oxidu. Nádoba, tak vložte oxid a vhodnou nádobu. No jo, ať se vhodná nádoba. Nádrž na dešťovou vodu, pochodeň, moždíř, měch na vodu, měch na kyslík, jo. Takže tohle sto a tohle sto. A výrobní stůl, takže tam vyrobíme měch na kyslík. Tady vyrobíme měch na kyslík, tady potřebujeme konečně tu kůži a kosti, takže vyrobíme tohle sto. Paráda, a to teď vložíme teda sem, jestli to dobře chápu, ne, nejdřív to tady musíme vzít, takže vzít vše, paráda, a teď tady to vložíme, takhle, jo, super, a už to probíhá, už se nám to tady začíná plnit, no a já mám hladík, už se nám to začíná plnit a já jsem z toho dostal hlad, s ním tady pár melounů, protože těch mám hodně, tak ještě dají bobule třeba, a jaký se nám kazí bobule. Tak, každopádně, jak je to tady? Takže tady dochází teda k tomu, že tohle už je plný. Takže to budeme skonzumujem. Jo, paráda, vidíte, jsme skonzumovali jednu čtvrtinu, takže si to vezmeme. No a máme oxidu až, máme teda jednu čtvrtinu vždycky skonzumujem. A je to v pohodě. Takže jo, takže tohle je dobrý. To znamená, že já bych si tady mohl vyrobit ještě klidně jednu. A tady mám měch na vodu. Tak, při použití poskytuje modifikátor ochlazení po dobu 15 sekund. A tohle z toho nepoužívá nic, vlákno. Tak ještě jeden měch na kyslík vyrobíme. Proč ne? Já když si je naplním, tak potom aspoň nebudu muset tak často řešit nedostatek kyslíku. Tady máme síry, máme dost, takže se hodíme tohle. A ještě potom nazbíráme nějaký další oxid, ale to už bude v pohodě. Jak jsme tady na tom s tím masem? Jo, vidíte, teď se kazí tohle i tohle. Jo, obě dvě se kazí, to znamená, že já tohle to ještě odnesu do modulu, aby se mi nekazilo. Abych ho měl co nejčerstvější potom na cestu na druhou stranu. Takže tady vyhodíme maso. Super. No a vrátíme se, přespíme do dalšího dne. No a další den bude pokračovat zase nějakým lovem a tak dále. Paráda, takže už máme ráno. Už jsme se vyspali, bylo to rychlý. Tady by to chtělo ještě tedy nějaký oxid. Opravíme nůž, opravíme luk, dokud máme čas, dokud na nás nikdo neútočí. Super, tak tady jsme na tom jak s tím masem. Maso se tady peče, 40 kožešin. Ale to já můžu nechat tady, ty se nekazí, tak ty do modulu nosit nemusím. Tam je samozřejmě výhoda, že kožešina se mi nekazí. Takže já si ji odnesu z toho modulu, abych ji neměl na 20 místech. Takže tady odsud tu kožešinu, co jsem tam hodil, si vezmu. Super. A odnesu ji vlastně zase semka. Je to takový možná přesouvání, možná to někomu přijde zmatený, furt jsem tam. Ale mám v tom, zatím musím říct, že zatím v tom mám systém a zatím vím, co kde mám a co kam mám nosit. Tak, super. Takže já bych aktuálně někam došel ještě pro oxid. Tady přemýšlím, jestli začnu pěstovat ještě nějakou mrkev, nebo jestli tomu ještě dám chvilku čas. Já tomu dám ještě chvilku čas. Já si myslím, že nějakou mrkev pozbíráme. Jinak ohledně lovu je také velmi, velmi zajímavé místo, které se nachází zde. Tady je hodně vlků. Takže přemýšlím, že bych tam mohl vyrazit.
kdybychom se tam mohli podívat, i když na druhou stranu já mám jakoby hodně zvířat k lovení i tady. Ale vlci dávají právě docela dost té kožešiny, jo. Kterou já aktuálně potřebuji asi ze všeho nejvíc. Takže z toho důvodu uvidíme, možná vyrazíme. Jinak v lovu zvířat musím si říct, že už to dostávám trošku do ruky, už to jde lépe. Tím se samozřejmě nechci chválit, protože samochvála smrdí. Ale když si vzpomenete na první můj livestream, nebo druhý livestream ještě z Bety, ze hry Icarus, jak jsem naháněl jelena po lese a nebyl jsem schopný ho prostě zabít, tak teď už je to úplně jiná báseň a opravdu prostě už se daří. Už se daří, už dokážu prostě rychleji ulovit a potom to jde daleko lépe. Tak sem vlastně nic házet nechci, protože žádný dýně, co potřebuju. Ještě 19 dýní. Tak, ale semka chci hodit maso a chci sem hodit kožešinu. Takže 19 dýní, no a hlavně tu mrkev. Mrkve tý potřebujeme ještě 115. Bobule jsou v pohodě, já tam zatím sváně nedávám. Protože si taky nejsem jistý, jestli mi ten modul potom, jakoby, když bude naplněný celý, tak jako jestli nezmizí, neuletí. Což bych samozřejmě hrozně nerad, protože já v něm mám, nebo plánuju v něm mít uschovaný to maso, jo. Tak nemůžu ho nechat uletět. Tak, se někam doroští, zmizel vlk, uhni. Tak, paráda. Ono kolikrát je nejlepší vytrhat to roští a pak v tomto zvíře krásně vidíte. Tak, 9 kožešin, to je dobrý lov. Takže jo, co tu máme, tamhle nějaký zubr bizon, ale toho já nestahnu z kůže. Toho já bohužel nestahnu z kůže, tam se ještě můžeme podívat na... Tady bychom potřebovali, na něj bychom potřebovali, pokud se nepletu, nůž, tedy železný nůž, jo. Ale já železný nůž prostě nejsem schopný vyrobit, pokud nemám železo. A do železa se asi v této epizodě, nebo respektive v tomto pokračování, v této misi se do železa asi nepohrnu. Takže se zkusím zubrovi vyhnout, nejhorším ho prostě zabiju, když na mě zaútočí, ale nebudu ho moc ulovit. Asi by dalo hodně kožešiny, nebo dal by hodně kožešiny, tomu věřím, i dost masa. Tak, tady můžeme dýně, super, dýně. 5 dýní, se hodí. Dáme se nějaký melouny, jestli dobře vidím. Jo, jasně, meloun. Ten už ani nepotřebuju, ten je dobrý na konzumaci, přidává vám zase nějaké bonusy. A ještě mrkev, no, ta mrkev bude asi ze všeho nejhorší, takže na tu bych se pak zaměřil a nějak bych ji zkusil asi začít pěstovat. Udělal bych víc záhonů a hodil tam mrkev a začal ji pěstovat. Co je tam to? Jelen? Jo, to je jenom jelen. Ne, to je divočák. To je kanec, takže ten taky by mohl dát samozřejmě nějaký kůže a hlavně kožešinu, nějaký maso. Co tam hodil, jednu kožešinu, ale 5 jednotek masa. Aspoň, že byl hodně masitý. Tak, máme luk do ruky. Koukneme samozřejmě, kolik máme šípů. 13 šípů, takže ještě nemusím vyrábět další. Tak, tamhle máme nějakou, co to je? To je nějaká laň. Ow. Jsem to trošku zakřik s tím lovem. Ale nakonec se i tak povedlo ho udolat. Ale trošku jsem to zakřik, ale nevadí. Tak, kůže, kožešina, maso, takže maso odneseme zpátky do ohniště. Potřebuju 290 masa. No a hlavně tu mrkev, protože dýně dáme sem, ať je zbytečně netáhám u sebe. Tak, tady mám nějaký bodláky, nebo co to je, to chci zničit. Tak, co tu máme dál? Nic, co bychom tam vyložili. Tak. Tohle to hodíme tedy sem, tady to stále hoří, máme tam dost dřeva ještě, takže hodíme maso, tohle to maso já odnesu, ať mi to zbytečně nehoří, ne, se nekazí, a sem hodím kožešinu. Tady máme 83 kožešin, tak já taky zabil 2 medvědy, že jo, v dnešní epizodě, nebo respektive během dnešní epizody. Tak, tady 13 jednotek masa, takže tady máme 33 jednotek masa, to taky není moc teda, ale nevadí, no, tam to samozřejmě ještě trošku přibude. Tak. Tady máme jelena. A tamhle vedle hned kamzíka. A. Tak nějaký rychlý zvířata, nebo nějaký zajci. Takže tady máme jelena.
Super, aspoň maso, bohužel kožešina žádná, nevadí, ale běhají nějaký zajíci, ty úplně honit nebudu, i když občas on i ten zajíc jako dokáže překvapit a dokáže dát skoro víc kožešiny než ten jelen. Takže i to je prostě zajímavý, respektive ono se to generuje náhodně, jo? Ty odměny se generují náhodně, takže někdy tu kožešinu dostanete, někdy ne. A jak říkám, kolikrát, nebo už jsem měl i případ, že zajíc dál daleko víc kožešiny, než třeba zrovna jelen. Není to zase jako v Medieval Dynasty, kde máte jasně daný, podle perků samozřejmě máte jasně daný, kolik od kterého zvířete, čeho dostanete. Takže víte, že když ulovíte zajce, tak máte kožešinu, že když ulovíte zase jiný zvíře, tak máte kůži. Já slyším někde vlka, ale nevidím ho. Tak počkám, jestli se mi přijde zakousnout do sedacího svalu. Ty kamzíci, ty kamzíci, jak já je nechávám žít sváně, že jo, kamzík je hezký zvíře. Tak tamhle jsou vlci, tamhle máme vlky, oni tam samozřejmě objevili určitě nějakou tu kostru, ne, staženou. Jo, to koupil, i bez smrtelné kamery. To taky koupil. Tak, zase nějaká pohroma se na nás řítí. No a teď, kde jsou ty vlci? No tak. Oh. Jako, boušky jsou tu fakt parádní, jo. No kde jsou ty, oh. Tohle najdu, ale tam ty dva. Jo, to zase vypadá dost na velkou divočinu. Počasí. Počasí vypadá zase na pěknou divočinu. A bojím se, že přijdu o domeček. Každopádně, jeden, tady je jeden, už ho vidím. Ten je tady. Takže tady je jeden vlk. A ten druhej, ten by měl být někde tady. A rychle z lesa. Rychle z lesa, než dostaneme pecku. Mě tam chybí pár bodů ještě, jinak zkusíme, tady můžeme vlastně skonzumovat tohleto, ani nevím, jestli to jde, nejde to umístit do kyslíku. Tak tady máme ještě jelena. Rád bych totiž skočil na 20. úroveň, než mě zabije zase bouřka, nebo blesk, nebo něco takového. Tak bych rád skočil právě o úroveň výš. Takže uvidíme, kolik tam ještě máme bodů, kolik, no ještě něco mám, čekujem. Tamhle zkusíme toho kamzíka, který tam tak nějak jako divně levituje. Asi ho trefil a asi ho blesk nabil. Jo. Občas samozřejmě nějaká taková chybička se objeví. Chybí mi nějakých 600 bodů. 600 bodů. Už ani to ne. Tak, doufám, že teď vám to netrhá uši. Je trošku jo, do sluchátek. Já mám plný to, jo, co tady mám za kraviny u sebe. Upustit, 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 teď jako já chci dýně. Tak, jo, kolik potřebujeme, ještě nějaký bodíky. To posledních nějakých 100 bodů. Tak to tady získáme těch dvou oxidů. Dělej, těž, získávej. Posledních 50 bodů. Super. Tak, úroveň zvýšená, o to vyšlo, protože v tuhle chvíli samozřejmě, kdyby mě to zabilo, takže teď jsem asi dostal zásah. Hoříme rychle do vody, už nehoříme. Tak, ale napít se můžeme. Kdyby mě to zabilo, tak samozřejmě v tuhle chvíli mi to je tak skoro i jedno, protože tamhle mě to vlastně kopne zpátky do téhle z té budovy. Jsem blízko, takže pro zásoby nepoběžím tak daleko. No a body level vlastně jsem de facto na nule, že jo, protože ten jsem teď obnovoval, nebo ten jsem si teď povýšil. Tak, tady jenom zapneme zpátky oheň, hodíme sem maso.
Tak, odsud si vezmeme hotový maso, hodíme tam kožešinu. Jo, teď vidíte to, co jsem říkal, že se kazí vlastně tohle maso a kazí se tohle maso. Takže v tuhle chvíli pro mě je nejlepší si tyhle ty 4 jednotky masa vzít a využít třeba tohle ohniště a hodit ty 4 jednotky, bo těhle z těch 6 jednotek sem a pec to maso tady. Teď se vlastně pečou ty masa souběžně a nedochází k tomu, že by se kazilo, protože ono se pak může samozřejmě stát, že to maso že se vám bude v průběhu kazit, protože se bude péct jakoby z té jedné hromádky, když to tak řeknu. Takže opravdu já doporučuji za mě, určitě budu rád, když do komentářů dáte nějaké vaše názory a třeba postupy, ale mít v tom ohništi nebo v tom krbu ten slot vždycky těch 20 a jakoby nedávat zbytečně 2-3, to mi se vyplatilo opravdu postavit raději 2 ohniště třeba. Každopádně pro dnešek by to bylo asi všechno, tady nám trošku hoří, ještě že nám nechytnul modul. Takže pro dnešek by to bylo všechno a v příští epizodě už tuto misi uzavřeme, ukončíme. Já se ještě budu muset trošku porozhlednout a uvidíme, jak to uděláme s tou mrkví. Jestli bychom ji tedy zkusili do příště nějak vypěstovat, udělat tady větší množství záhonů a tu mrkev nějak jako namnožit. Asi to bude možná ve výsledku nejlepší, ale počkám, až budu mít dostatek kožešiny a dostatek masa. Dokud nebudu mít dostatek masa, tak mi přijde, že je úplně zbytečný tady něco jako pěstovat mrkev, protože stejně pak budu čekat na to maso a to nevypěstuju, že jo? Zatím. Takže maso prostě stejně budu muset ulovit, budu stejně muset upéct. Proč tam mám jenom 35 melounů? Já už vím, co jsem udělal. Já jsem odsud vzal ty melouny, taky. Já jsem tam podle mě někde kliknul a vzít všechno, nebo nějakou takovouhle ptákovinu jsem tam někde udělal. Tam hodím k něj bobule. A z toho důvodu, jo, takže dýně těch chybí 9 dýní. Tak jo, každopádně, ode mě je to všechno, mějte se pěkně. No a já se na kanále Krejcák budu těšit u další epizody ze série Ikarus, zase naslyšenou. Tak ahoj a ať se vám daří. Děkuji vám za shlédnutí mého videa, děkuji vám za podporu kanálu Krejcák, děkuji konkrétně Farsimovi 17, Danu Šlachtovi, Barimu, Azimu a farmáři Lukášovi. Jsem rád, že se vám videa líbí a budu se těšit naslyšenou u dalšího videa na kanálu Krejcák, tak se mějte.